Ahoj, já vás všechny zdravím. Dneska vám přináším slíbený video, který by se mělo věnovat našemu bytu, tomu, jaký jsme tady udělali změny, co jsme třeba přidělali po nastěhování, co ještě plánujeme, co se nám tady líbí, co se nám tady možná za tolik nelíbí. Já vám ukážu určitě místnost po místnosti i s mým komentářem. Určitě bych i ráda řekla, že ta naše investice do tady toho bytu není nějak velká, nebo ani nějak velká nebude tím, že jsme tady jenom dočasně v Paříži a nezařizujeme si svůj vlastní prostor, svůj vlastní byt nebo baráček, tak do toho ani moc investovat nechceme. Takže změny, které jsme tady udělali, jsou maličký, jsou hodně v doplňcích, určitě budou mít i pokračování, ale chce to čas, je to taková postupná věc. Abyste měli představu, tak my tady bydlíme bez auta, dojet třeba do IKEA je docela problém. Je to hodinová cesta autobusem, když musíte zvážit, že všechno, co vlastně koupíte, musíte odníst v taškách s tím, že já toho moc nosit nemůžu a Peťovi úplně s tím nepomůžu, tak bychom tam museli jet asi tak na 10krát, aby jsme všechno, co chceme, koupili. Nicméně teď se tam chystáme o víkendu, zřejmě kvůli tomu, že nás čeká první milá návštěva a potřebujeme dokoupit nějaké věci pro návštěvu, ať už to jsou deky, polštáře, ručníky, prostě úplně takovýto základní vybavení, který tady zatím nemáme. Jinak, kde ještě nakupuju doplňky nebo věci do bytu, kromě IKEA, tak to jsou různě obchůdky, co jsem tady našla. Zprvu se zdálo, že jich tady moc nebude, že se tomu bydlení Francouzi opravdu moc nevěnují, ale při bližším pátrání jsme určitě pár obchůdků našli, takže možná vám potom ještě z toho přinesu nějaký samostatný report. Tak asi můžeme jít rovnou na to. Já teď sedím v obýváku, ale určitě tady to video bude začínat exteriérem, který jste si psali. Je to tím, jak vypadá naše ulice, jak vypadá ta čtvrť, kde bydlíme. Já musím říct, že se nám tady hrozně líbí, možná to místo pro nás nebo pro Péťu, když ten byt vybíral, bylo určující, protože když porovnám to, kde jsme bydleli předtím, jak tam bylo rušno, tak i když tady jsme v centru, tak to místo působí klidnějším dojmem. Jsou tady strašně hezké budovy, které mají bílé fasády, bílé okna, bílé okenice, takže se člověk cítí trošku jako u moře. A určitě, i když ten byt není třeba moderní, je starší a má dřevěný parkety, starý dřevěný parkety a tak. Tak se nám tady prostě strašně líbí. Takže pojďte se mnou podívat, jak to u nás vypadá a budu se určitě těšit pak na vaše komentáře, jak se vám u nás líbilo.
Po příchodu do bytu přijdete do takové malé chodbičky, je to něco jako předsmínka, pro mě to spíš vypadá něco jako, co rozděluje byt na 2 části. Já vám to hned ukážu. Máme tady botník a pak se spolu hned podíváme do té jedné části i do té druhé. Takže já otočím kameru. Takže tady máme vchodové dveře, kterými jsme se sem dostali. A když přijdeme, tak přímo naproti nám je šatna. A tady je takovýhle otevřený botník, který je už skoro zaplněný, takže Evy, bohužel další páry bot mi zatím nejsou dovoleny. A já bych možná zašla tady ložnicí, kam se teda dostanete hned z té chodbičky. Tak ložnice, samozřejmě nejdůležitější věc, je postel. Tahle tady byla i s madrací, takže dokupovali jsme jenom polštáře a deky. Já jsem hrozně zápasila s rozměry polštářů, protože pořád jsem hledala takový to český 90x70 a paní v obchodě mi vysvětlila, že ve Francii je zvykem mít 2 polštáře, jeden takový větší a jeden menší. Ten větší má rozměry asi 65x65 a ten spodní 50x70 a vlastně spíte jenom na tom spodním, protože ten horní je takový jako na upření nebo možná trošku jako i na ozdobu, tak to vnímám já. Tak když půjdu dál, tak pak tady je krb, který nepoužíváme, a nějaký obrázek nad ním, který určitě vyměníme. Ty obrazy jsou tady určitě kapitola sama pro sebe, což pochopíte v obýváku. Ale když jdu dál, tak tady je potom skříň, velký úložný prostor, kde mám věci zatím jenom já, protože Péťa má trička podobně v šatně a tady jsou jenom poličky, takže tady si zase můžu dávat já svoje trička, tílka a podobně. Tady z okna je pohled do dvora, takový uzavřený dvůr, kde jsou popelnice, jsou tam nějaký kytky. My tady máme takovou správcovou v domě, takže ona se tam pěstuje něco. A pak tady je, nebo jsou tady takové 2 komody spojené a nad nimi je zrcadlo s takovou hezkou lampou. Tady to zákoutí se mi docela líbí, ale nezůstane tady dlouho, protože tady do budoucna v tady těch místech bude postýlka. Tak to je v ložnici všechno, takže já se s vámi pomalu přesunu do další místnosti a vezmu to po těch částech, takže půjdeme teď rovnou do koupelny. Víte, z mých fotek, tak první v koupelně vás uvítá pračka. Nemusí tomu tak ale být, protože tady jsou hodně šikovní a docela podle mě i hezký rolety. Takže Andrej, bohužel budu muset odmítnout tvůj návrh na ušití závěsu, i když mě to moc potěšilo. Tak kromě té pračky jsou tady potom nad pračkou police, kde já skladuju úklidové prostředky. Když půjdu dál do koupelny, tak je tady ještě jeden takový výklenek, který vám ukážu, který je zatažený teď úplně. Ale když ho otevřu, tak tam vidíte jakoby takovou schovku na boiler, na sušák, na prádlo, teď tam mám i vysavač, který má potom svoji samostatnou místnost, ale v té teď je starý vysavač, tak prostě to ještě chce nějaký změny. Takže určitě nejhezčí je to takhle zatažený. Když se podíváte na koupelnu dál, tak už víte, že tady máme 2 umyvadla, pod kterými jsou takový proutěný koše, ty používáme na špinavý prádlo. Já jsem sem přidělala ještě takový háček na ručník na ruce a určitě jsem kupovala nějaké věci, jako třeba tady ten košíček na nějakou kosmetiku, pak takové věci, jako tady ta zásobníček na mýdlo, na kartáčky, klímek. Úplně první věc, co jsem koupila do bytu, bylo tady to mýdlo. To mě strašně hezky voní. Úplně provonilo celou koupelnu. Škoda, že to nemůžete z toho videa cítit. Tak a tady má Peťa svou kosmetiku, který je trošku méně než mojí. Ale asi tak to je správně. Tak vana se sprchou. A tady je potom takový výklenek s toaletou. To není zavíratelný, takže to je jenom takhle jakoby částečně oddělený. Tak teď s váma půjdu do té druhé části. Ještě bych vám mohla ukázat šatnu. Tak v šatně máme
věci na pověšení. Peťa tady využívá poličky a ještě tady je částečně nějaký nepořádek, který máme ze sklepa. Takže tady to je moje část, až po tady ten rozdělovník. Pak Peťa tady má košile, věci do práce. Je nahoře nějaký trička, zatím toho nemáme moc, protože jsme se toho moc nebrali. A úplně ty horní police jsme využili, aby jsme tam dali kufry. Takže takhle vypadá šatna. Tak, teď se podíváme do obyváku, který podle mě prošel největšíma změnama. Když to vezmu tady od rohu, tak tady původně stál takový bílý stoleček, na kterým byla televize. Ten stoleček jsme teď umístili do koupelny, tam budu dávat do něj ručníky a bude sloužit i jako zároveň takový odkládací prostor. A tohle skřínku, která byla původně za gaučem, jsme vlastně teď použili jako TV stolek a zároveň i takovou knihovničku, s tím, že tady jsou ještě nějaké takovéhle košíky, které jsou zatím prázdné, ale do budoucna budou mít určitě nějaké využití. Pak moje nejoblíbenější část je tohleto křeslo s tady tím stolečkem. To křeslo jsme koupili v IKEA a stoleček jsme koupili v takovém jednom francouzském obchůdku s věcma do domácnosti nebo s věcma do bytu. A ten stoleček byl Péťův nápad, mně se to strašně líbilo, protože jsem si říkala, že tady na to budu dávat svíčky a čaje a že to bude taková jedna velká idylka. Ale ta realita je taková, že na tady tom stolečku bývá ovladač, plechovka koly a tady se sledují sportovní přenosy. Tak, je to venku. Tohle je náš výhled takhle z obyváku na rozkopanou silnici, kterou teď opravujou, ale musím říct, že tady ty okna hrozně hezky těsnějí, takže i když tady buší do země jak chtějí, tak je tady poměrně ticho, přestože když mám zavřenou. Tady je zase další krb s dalším zrcadlem a tady je gauč, který tady původně byl, i stolek, který tady původně byl. A je jenom potřeba tam dokoupit sem nějaký polštářky a něco pro zútulnění. Tady jsem dala takový košík, kde je deka, polštář, jenom taková prostě dekorace. Já ukážu obrazy. To je pro nás taková velká záhada. Tohle je nějaký, nevím, něco jako na způsob plakátu takového tvrdšího. To by ještě docela šlo. Pak jako druhá část tady té obrazárny je tady to moderní umění typu IKEA. A pod tím je asi tak 6 hřebíčků. No pak tady máme do třetice takovýhle obraz. A nevím, jestli to vidíte, ale zase spousta hřebíků tady, takže s tím určitě ještě chceme něco udělat. Nebude to velká investice, nebudeme kupovat žádný drahý obrazy, ale něco asi, aby jsme to tady trošku sladili, aby se nám to k sobě trošičku hodilo i do toho stylu, ve kterém to tady chceme mít. Do kuchyně, což je poslední místnost tady v tom bytě. Já jsem vám psala na blog, že je to taková podle mě nejslabší místnost, nejslabší článek tady toho bytu, ale musím říct, že ji začínám mít celkem ráda, že se mi líbí ten prostor, že je taková jakoby velká a myslím si, že až tady budeme nějaký návštěvě, tak se sem všichni jakoby pohodlně vejdeme k jídlu a podobně. Ona je laděná trošku do černa, nebo ten stůl je takový do černa, pak je tady takováhle vitrínka, kam chci koupit určitě nějaký skleničky na víno, nevím, jestli to vidíte, jsou tady nějaký 2, ale to nám asi stačit nebude. A samotná kuchyně je taková hnědá, no, taková hnědá. Tak, tady se to snažím aspoň trošku zutulnit doplňkama, protože ta kuchyň se nám asi líbila nejméně. Koupili jsme tady tu krabičku na čaje, takovou stylovou, určitě zásobníček na jar. Pak jsme kupovali konvici na vodu. Teď tady mám ještě takovou knížku, co jsem dostala od Holy, když jsem odjížděla do Francie. Musím říct, že jsem podle ní ještě nevařila, protože zatím se teda držím české kuchyně nebo takový minutový kuchyně, takže co nějak tak jakoby zvládáme, protože ještě úplně nejsme tady zadaptovaný na místní potraviny a na to, co se tady dá koupit, co se dá vařit a tak dále. Takže to jsem sama prošla celý byt.
že to takhle vezmu jednou zpátky. K bytu patří ještě velký sklep, do kterého teď spolu nepůjdeme, ale ten slouží jako odkladiště nějakého, jako třeba i nábytku, protože on je docela velký. A ještě takhle s váma obejdu naposled všechny místnosti, abyste měli představu o tom prostoru. Takže my jsme tam dali nějaké věci, co jsme třeba tady nechtěli, jako bylo křeslo, nebo třeba, já nevím, starý prkno na žehlení, co tady bylo roztrhané. Takže to nebudeme vyhazovat, protože to je majitelů. Tak ještě jsem vám chtěla ukázat jednu poslední místnost, která vlastně je tady hned vedle koupelny. Je to taková úplně pětimědní místnost, kde jsou nějaké klidové věci. To je nějaký mop, starý vysávač, který nefunguje. Takže tady to ještě potřeba nějak jakoby vyčistit, aby jsme to mohli používat. Protože ten mop asi nebyl hodně dlouho používaný, ale je to fakt strašně maličký a myslím si, že to poslouží tak jako na vysávač a na koště, ale je dobrý. Takže to už bylo opravdu úplně všechno. Já se s váma loučím, protože doufám, že vás to bavilo. A když budete chtít, tak vám určitě natočím ještě nějaký video třeba z dovolený, na kterou se teď chystáme příští týden. A určitě ten další týden budete mít na blogu příspěvek konečně trošku o jídle. Tak se mějte hezky a zase někdy. Ahoj. Takže po příchodu domů samozřejmě přijdete do nějaké místnosti, která má být jako tak po příchodu domů určitě já nevím, co dělám po příchodu domů. Tak po příchodu domů tak ahoj, já vás všechny zdravím u dnešního videa, který jsem vám slíbila a který bude o tak ahoj, já vás všechny zdravím u dnešního Měna má. Tak když to vezmu tady z rohu, tak tady byl takový bílý stoleček, na kterém byla televize a my jsme ho dali do koupelny, kde budu skladovat ručníky, takový odkládací prostor i a místo něj jsme sem dali tady tu zeď.